Petře, člověče, vzpamatuj se. Přece nebudeš tady sedět sám na Silvestra, tady v tom kamrlíku. Ale kamaráde, je to o tebe báječné, že jsi vzpomněl, ale takový je úděl nás svobodných. Nedá se nic dělat. Pozvalo mě 20 rodin. Samý dobří známý, jenže půjdu k jedním, ostatní se urazí. Ale prosím tě, no tak si vezmeš taxíka, všechny pěkně objedeš, pogratuluješ jim a zůstaneš u nás. A v lednu se půjdu klouzat, viď? Kamaráde, víš, co mě ta legrace stála peněz? Ba ne. Já zůstanu tady v klidu a míru svého pokoje a sám, Oskár. Ale prosím tě, nepropadej melancholii. To dělá ta tvoje psí osamělost. Já bych strašně rád, aby si jednou pocítil, co to je teplo rodinného krbu, co to je domov, co to je manžel. No počkej, s tvou ženou. To bych se nenudil, to jo? Se přiznám. To chápu, protože Klára to je taky ideální manželka, kamaráde. Věrná, spolehlivá, pro všechno má pochopení. Pro Ilonku taky? Prosím tě, psst, o tom nemá ani ponětí. Ale Ilona, chlapče, to je docela něco jiného, to je bouřlivý mládí, to je romantika, to jsou ideály a kromě toho je taky do mě celá pryč. Víš, co mě zajímalo, Oskárku? U které z těch dvou budeš trávit dnešní večer? Já se obětuju a zůstanu doma, chlapče. Bravo. Ale budu smutnej, když vím, že můj nejlepší přítel a kamarád sedí tady úplně sám, nemá tady nikoho, kdo by mu podal šálek čaje, kdo by ho pohladil, nemáš tady aspoň gramofon. A kamaráde, já jsem šťastný i bez gramofonu. Já totiž zbožňuju klid, víš, Oskárku. To je to, co ty neznáš a nikdy nepochopíš. Nedá se nic dělat, chlapče, přikuknem si. Šťastné a veselý. Šťastné a veselý. A dobře to užij tady. Dobře to ano. A pozdravuj Klárku. Buď zdrav. Nazdar. Já jsem nesnesla to pomyšlení, že jsi tu sám, že ti nemá kdo podat čálek čaje, že si máš s tím promluvit, tak ano. Jsem ti přinesla pár maličkostí. Mám krutý osud. Ano. Ty jsi anděl. Pojď se posaď. Ne, ne. Pojď, já ti pohlu. Maminka něco tuší, já jsem utekla jenom na chviličku, Petře. Jituško. Máš mě pořád rád, Hrobičku. Ty jsi má jediná. A nikdo o tom neví. Petře, jsi můj celý svět. Petře, já pro tebe tolik riskuju, ale ty si to zasloužíš, vi? Ty můj sladký miláčku, no. Já ti upekla vánočku. Ne. Zkazíka, ano. Ne. Tady. Jak ty víš, co svobodný člověk potřebuje? Petře, kdo to je? Já nevím, možná komíník s gratulací. Ale pro jistotu, miláčku, jako obvykle do skříně, pojď. Petřičku, maminka něco tuší, já budu hned hotovej, Lily! Peťo, já jsem to nemohla vydržet, musela jsem si odskočit. A ke mně? Peťo, odpust, že jsem jen tak po domácku, ale Adolf nic netuší. Ale což o to tobě sluší všechno, zástěra, pyžamo, totiž. Ty jsi byl vždycky gentleman, Peťo. Když jsem dělala večeři, musela jsem myslet na to, jak jsi tady sám opuštěný. Nikdo ti nepodá šálek čaje, nemáš si s tím promluvit, to je strašné, takový Silvestr samotář. Takovou samotu bych nepřál ani největšímu nepříteli. Zůstaneš tu dlouho? Já bych rád, jo. Ale já nemůžu. Škoda. Ne, Peťo, nepřemluvi mě, já nemůžu. Peťo, vzpomeneš si ještě někdy na to léťo? Totiž léto, Peťo. Jak by ne. Hub byl jako máku, vůbec nepršelo, dokonce brali ryby. To je všechno, na co si vzpomínáš. Ne, Lilinko. Vzpomínám si, jak ten tvůj, víš, jak nás honil se sekerou v ruce po poli. Ale to přeháníš. Adolf není zlý, je to dobrák od kosti. Ne, miláčku, ne od kosti, ten je na kosti. Doufám, že si vzpomínáš, jak mi samou láskou zlomil ručičku. Doufám, že si vzpomínáš. Už na mě čeká doma s Dominem, ale já nemohla snést pomyšlení, že můj opuštěný rytíř je tu jako kůl v plotě. Ty nevíš, co pro tebe riskuje. Jsi má jediná a nikdo o tom vůbec neví. Ale tohle jsi si nemusel kupovat. Dneska si ber ode mě, budeš mít pocit, že jsem tu aspoň trochu s tebou. A tady jsem ti, Péťo, upekla. Sopa. Sladkou vánočku. Vánočka. No tu jsem, Lilinko, neviděl, už ani nepamatuji.
Mně se o tebe tak nechce k tomu dominu. Ne, Linko, pojď. On totiž, kdyby přišel Adolf sem, víš, tím dominem, tak bychom se nedožili ani půlnočního přípitku. No jo. Ježišmarja, to je Adolf. Honem do skříně. Ne, Vesně, tam je totiž kočka od kobylky, víš? Ano, do špajzlu, drahá, do špajzlu, prosím tě, pěkně, do špajzlu. Pane Borule, dobrý večer. Oni jsou moc hodní. Ano, koukám. Máme lístky do divadla a dědeček se nám ještě nevrátil z lázní, tak jsem si řekla, pan Borůvka je pořád tak sám chudák. Tak si aspoň zjedna zahraje, člověče, nezlob se. No, já se nezlobím. Ale nepříliš dlouho, děti musí brzy spát. Jste moc laskav, že nám tak ochotně vycházíte vstříc. Madame, a tady jsem vám přinesla vánočku, novoroční. Sama jsem ji pekla. Tak děti, ne abyste zlobili pana Borůvku a ne abyste ho obehráli o všechny peníze. Tak pane Borůvku, šťastný a veselý, nashledanou. Ano, šťastný a veselý. Ježišmarja, kde jsou ty děti? Tady byli. Dětičky, honem si to spalte. Pojďte do ložnice, tam si budete zatím míchat figurčičkama. Tak honem, šupí to, honem. Tak, šuplím. Tolik jsem se těšil, že budu dnešní večer sám. No to snad není možné. Petře, jsme sami? Kláro, kde máte vánočku? Prosím. Já jsem si totiž trošičku zimnul, víte? A jsem z toho celý takový tumpachovej. Ani krok. Nepřibližujte se. Tože mám kráčet. Petře, propadám se hanbou, ale musela jsem přijít, bylo to silnější než já. Kde je Oskar? Oskar? Ach, ano. Já jsem řekla, že mě bolí hlava, že mi není dobře a šla jsem si lehnout. Jako, samozřejmě. Ano. Oskar je ve svém klubu, znáte jeho klub? Samozřejmě, že znám. Vlastně, abych pravdu řekl, tak on ty kluby tak nějak divně často střídá, víte, že... Petře, teď... já jsem vám přišla říct něco, co se vám chystám říct už rok. Co pak? Dejte mi cigaretu. No počkejte. Kvůli cigaretě jste mohla přijít už v březnu, Kláro. Ne, Petře, důvod je jiný. Já vás miluji. Ježišmarja, jo. Neomlouvejte se, Petře, já vím, ne. Že jste samotář. Ne, tak to není. Nemáte si s kým promluvit. Vy přeháníte. Nikdo vám nepodá šálek čaje. A dnes, poslední den v roce, samota je hrozná věc, vidíte, všude se o tom píše. Ano, jsem jako trosečník. Co to bylo? Já mám bíbu, zastydlou bíbu. Ano, já mám zastydlou úplně bíbu. A už jsem se rozhodla, Petře. Zůstanu s vámi, budeme tady spolu sami. Ježiš, to bych tak rád, ale mám o tom určité pochybnosti, Kláro. Ne, život chystá nejrůznější překvapení, Petře. Adolf s dominem, já to tušil. Ne, no, to je Oskar. Nikdo nezvoní tak energicky jako on. Peťo, co se mnou uděláte? Udělejte něco raději se mnou. Víte co, jděte do ložnice a zahrajte si dětičkama. Člověče, nezlob se. Tady totiž je všude plno, víte? Všude je tu plno. Bože, jak on má z té samoty halucinace. Ale já jsem ještě nikdy nebyla v ložnici cizího muže, to ne. Raději do koupelny. Čau, Peťo, líme! To koukáš? Co představ si, Oskar mě nechal čekat před barákem, ale já jsem poslala taxík pryč, schovala se na schodech a hubky šupky. Co to děláš? Neblázni, prosím tě. Takže dám vždycky přednost opuštěnému samotáři než sukničkáři, jako je Oskar. Ano, já si nemám s kým promluvit. Nikdo mě nepodá šálek čaje, ale až mě ho podají všichni najednou. Víš, že já tě vlastně zbožňuju. Ne, to nevím. To skutečně nevím, Milonko. Jenom vím, že jsi vybrala báječnou chvíli. On totiž kvartýr je plný ženský, víš? Aha, se nevytahuj, ty Don Juan opuštěnej. Já, že se vytahuju? Tak pojď. Ale kam? Pojď do ložnice. Kam? Do ložnice. Tam je zrovna jedna. Prosím pěkně. Co tam dělají ty děti? Děti? Ty mám z pátého manželství. Ale ta ženská, ta tě nezajímá? Tam žádná není. Cože? Tak to skočila z okna. Ano, a zavřela za sebou, aby si nestydnul, víš, ale mě neunikneš. Mě, Péťo, neunikneš. Jenom šetří vášnima. To, co zvoní, to je Oskar. Nikdo nezvoní tak energicky jako on. Ale Mese, to jsem zvědavá, co se mnou uděláš. Do koupelny. Ne, Jášku, do ložnice. Já nejsem zvyklá spinkat v umyvadle, víš, papa.
Dobrý večer, kamaráde. Kamaráde, co tu děláš? Já jsem vyšel ven a ona mě frkla přímo s taxikem před nosem. Ale určitě jela do klubu a tam na mě čeká, protože kamaráde, já znám ženský. Jo, ty jsi odborník, Oskar, ty jsi na ženský naprostý odborník. Já mám takový geniální nápad. No. My tady uděláme spolu pánskou jízdu, rozjedeme to tady, přines flašky a rozpoprujeme to tady. Posaď se, udělej si pohledničko, kamaráde, já zatím skočím pro lahvínky, jo? Kamaráde, odpust mě, ať se stane, co se stane, já už bych tu samotu dál nevydržel. Vánočky, ty mě úplně fascinujou. A sama buchta, flaška žádná, se musíme pojíhat, kde co ten chlapec. Konečně trochu vzduch. Dobrý večer, flaška žádná. Podíváme se, jestli není tady. Co je? Ježišmarja, a dost mě zabije. To se mu ani nedivím. Flaška žádná. Není žádná. Tak. Už je vzduch čistý, Pet. Ale on jí má rozdělenou ještě co je tam. No jak dlouho budeme hrát ještě, člověče, nezlob se. Pro Krista pána! Tak takhle vypadá silvestrovská noc starýho márence. Od manželky až po milenku je tady úplně všechno. Ježišmarja, Adolf, co tady děláš? Ani ve snu mě nenapadlo, že ještě letos budu muset rozdávat facky.